Malý moment je kolektivní výstavou ateliéru malířství 2 Fakulty výtvarných umění v Brně. A co se samotného názvu týče, tak ten skýtá vlastně tři takové atributy, které tuto výstavu zahrnují. Jedná se o malý moment nielen pre diváka, taktiež aj pre kurátora, ale zároveň aj pre samotných umelcov, ktorí dostali malý moment. A právě tento malý moment, který prezentují na této výstavě, jsme pojeli, co se týče nějaké vizuální stránky a vlastně mediální stránky, kdy se jedná nejenom o výstavu obrazů, ale i na pomezí až performativní, tak jakási vizualizace nebo tematika online seznamovacích platform. A tedy jde o jakýsi malý moment swipeování, kdy divákovi je skrze přenášení obrazu z jednoho místa na druhé nabídnut pouze velmi malý prostor, kdy můžete tu pozornost věnovat jak obrazu, tak i informacím, které jsou němu přiděleny, ať už je to právě název, nebo několik informací od autora samotného, takové tři statementy. Netreba však zabúdať aj na myšlienku toho, že zapájame náš ateliér, a práve ten je odzrkadlený napríklad v stojane, na ktorom je kalendár, ale zároveň aj úroveň rádia, ktoré hrá v pozadí počas výstavy.